No, budu doufat, že jsem... Ahoj, já jsem Artur Orsák, ale v hudbě se prezentuju jako Scarsboy. Říkal jsem si, že po nějaké době už je docela na čase aktualizovat tady tyto videa a zase vám trochu ukázat, co mám nového. Pro vás, co mě neznáte, já dělám primárně hudební produkci, mám taky kapelu a dva další hudební projekty, ale ta produkce je taková primární a chtěl bych ti zase dávat trošku více času. No a proto dělám tady tohle video, takže pokud třeba píšeš nějakou písničku nebo máš nějakou písničku napsanou a chtěl nebo chtěla bys, aby tvořila lidem a posluchačům takovou radost, jakou tobě dělá radost psát tu hudbu, tak neváhej a napiš mi. Jinak kdybyste si chtěli něco poslechnout a vědět, co tvořím, tak tady je můj playlist na Spotify, kde jsou všechny písničky, které jsem vyprodukoval. Tady když tak ještě se můžete podívat na moji kapelu. Já si myslím, že tvorba té hudby by měla být hlavně zábava. Mělo by tam docházet k nějakému spojení toho člověka, který tu hudbu napsal a tím, který pomáhá tu hudbu dotvořit. A to si myslím, že se mnou jiná možnost nehrozí. Mě to psaní a tvoření hudby hrozně baví a zároveň mě taky baví to napojovat se na tu energii toho člověka a zjišťovat, co vlastně chce a zkoušet nové styly a všechno mě to baví. Nevím, co bych to tady byl do zítřka, kdybych to měl všechno a jmenovat. A stojím si za tím, že jestli máš možnost, nebo víš o někom, kdo má možnost udělat byť jen pár lidem radost tím, že vydá písničku a ti lidi si to budou moct poslechnout a zlepší jim to den, tak to za to stojí a nemělo by to zůstávat v šuplíku a mělo by se to prostě vydat. No a to je ode mě asi všechno. Užívejte svůj čas, dělejte to, co vás baví, dělejte to, co vás naplňuje a jestli máš nějakou písničku nebo víš o někom, kdo by nějakou měl, určitě mi dejte vědět, budu se moc těšit. Ahoj. Welcome to Scarsboy Channel. No dobré.